Vůz, ten dříve nejsilnější, teďka je to vlastně ta třída N4, nebo dřívější třída N4, ale ten vůz byl přestaven do kategorie 2. Startovní číslo 19, Tomáš Kurka a Milan Škubník. Startujete tady, nebo startujete vlastně od zhruba roku 2004, jestli se nepletu, byl se tady poprvé v roce 2005. Jak se změnily ty závody tady, celkově ta organizace, nebo vůbec, jak se to vyvinulo to rally za těch 7 let? Tak jestli posoudíme jenom tady vlastně sprint rally v Setín, tak určitě byla tady obnova tratí, to znamená po těch končinách, které jsou tu v dispozici, jsme už jeli ledasco za těch 7 let. Ale jinak pozitivně, každý ročník, samozřejmě pořadatel se tady třeba pere z nástrahy počasí. V minulosti zmíníme jenom 3 ročníky, které se snad jeli na sněhu. To je mistrovství.